Hezký den, já vás moc zdravím a přečtu vám za chvilinku dotaz, který ke mně doplul dneska. Jméno tazatelky na její žádost měním, stejně tak, jako to dělám u většiny dalších dotazů. A Markéta, jméno změněno, se mě ptá. Zajímalo by mě, co se odehrává v rodině v případu vstupu další energie do vztahu, když je žena nevěrná, případně připouští i možnost nemanželského dítěte. Pravděpodobně mi je můj partner nevěrný a otevírá se mi kudla v kapse, protože si myslím, že rodina jsou spojené nádoby a pokud z jedné rodiny do druhé přetéká část energie, zatočí a zamíchá se energie všech zúčastněných. To, co se někdy děje, proto nemám slov, kvůli dětem, které jsou citlivé a strašně je to ovlivňuje. Jak taková situace vypadá z pohledu energií yin a yang? Jsem totálně zklamaná, mám dojem, že jsem žila s manipulátorem, až teď mi spousta věcí dochází, když to vidím zpětně. Ty psychosomatické problémy u dospělých se nějak srovnají. Vystavovat děti takové situaci je ale likvidační pro mě. A já jsem vybrala tuhle otázku, protože bych na ní chtěla ukázat jedno téma. A sice ono se říká, že co oko nevidí, to srdce nebolí. Ale můj osobní názor je, že v intimních vztazích, které dosahují určitou hloubku a důvěrnost a propojení, napojení jeden na druhého, tohle zkrátka neplatí, protože když žijeme ve vztahu, kdy jsme zvyklí být jeden k druhému otevření, jak na té vnější úrovni, tak energeticky, tak my se samozřejmě ovlivňujeme. A ovlivňujeme se i jako celá rodina, což je i ta otázka, na kterou se Markéta ptá. A můj osobní názor je, že v takových chvílích bývá velmi sice zraňující, ale současně i léčivé vyložit karty na stůl. Obzvlášť pokud jsme ve fázi, kdy partner, který třeba je podváděný, se opravdu jako ptá a má určité podezření, má pocit, hele, tady něco neštimuje, řekni mi něco k tomu. A já osobně si myslím, že v takových chvílích je opravdu důležité být upřímný. A v podstatě ta situace, kterou popisuje Markéta, je situace určitého rozkladu vztahu. A s takovým a podobným zásahem v podstatě dochází k tomu, že ten vztah nebo manželství, které tam bylo do té doby, nějakým způsobem umírá. Jako ten vztah, který byl, většinou s tou zkušeností nevěry zkrátka končí. A je velmi náročná a řekněme taková jako vyplavá práce ten vztah znovu postavit, s tím, že to není nemožné, ale většinou to bývá poměrně náročné a i docela zdlouhavé. A svým způsobem by se dalo říct, že pokud ten vztah má dál fungovat, tak vlastně by měl skončit, respektive on chtě nechtě končí v té své původní podobě a měl by se postavit na nových základech. Měl by vlastně vzniknout druhý vztah nebo řekněme druhé manželství mezi těmi stejnými partnery. Mně před pár dny přišla i hezká zpětná vazba od jedné účastnice 10denního výcviku Kortač a ona sdílela hezký příběh, i když dramatický, a sice psala, že po absolvování toho 10denního výcviku, že jí to velmi pomohlo, že se dostala sama k sobě, že se začala dobře cítit sama v sobě, ve svém těle, ve svém životě současně vnímala, že jakoby už nevidí cestu, jak jít spolu dál se svým mužem. A dozrála k tomu v takovém jako velkém klidu v sobě, dokázala to v klidu sdílet a jakkoliv to bylo náročné, tak tohle téma s manželem vykomunikovala. A psala mi pak, že vlastně oni dva tou změnou prošli v podstatě velmi dobře a velmi vědomně. A začali se teda rozcházet, udělali všechno potřebné, jak se odstěhovat, jak si střídat děti a tak dále.
No a během několika málo měsíců, v podstatě díky tomu rozchodu, a díky tomu, že oni se opravdu začali oddělovat, se nějakým způsobem každý z nich ještě víc dostal k sobě, nebo možná ten muž, protože u té ženy už to předcházelo. A oni se rozešli velmi hezky, ale současně s tím rozchodem, jak psala, dali prostor tomu, aby jejich vztah vznikl znovu. Takže oni mezi tím uplynulo několik měsíců, kdy oni se rozešli a už se zase sešli. A ona mi psala, že ale teď ten vztah staví na nových základech. A mně se ten příběh moc líbil právě proto, že co se týká vztahu, tak když přichází nějaká větší krize, mezi které můžeme i nevěru jednoznačně řadit, tak je to takový impuls, kdy v drtivé většině případů se ten vztah buď rozpadne doopravdy, anebo zanikne jakoby ta předchozí forma toho vztahu a vzniká vztah nový se stejnými partnery. A pokud ten vztah nový má vzniknout, tak je absolutně žádoucí totální upřímnost. Protože ty nevěry velmi často také vznikají z toho, že se dlouho něco neřeklo, něco nevyjádřilo, něco, co někomu chybělo, nebylo vyjádřeno, něco, co někomu vadilo, nebylo vyjádřeno a podobně. A vlastně tahle jako neupřímnost, třeba i z lenosti nebo obavy něco komunikovat, pak pochopitelně může vytvořit ohromnou propast mezi těmi partnery. A proto i ta upřímnost je důležitá, aby se ten vztah mohl nově stavět, tak jako to bylo v případě té absolventky desetidenního výcviku, kdy v podstatě ten rozchod jim dal prostor být absolutně upřímní sami k sobě a jeden k druhému. A právě ta upřímnost ve výsledku to jejich manželství a rodinu zachránila a dala prostor tomu, aby se vytvářel jejich vztah nově. Takže to jsem chtěla zmínit jako důležité téma, protože z mého pohledu nefunguje to, že věci dáváme stranou, že věci zamlčujeme, že věci schováváme jeden před druhým. A může vám to fungovat, pokud jste v pořádku s tím, že žijete tak nějak vedle sebe a spolupracujete na chodu domácnosti, ale pokud chcete mít hlubší intimní propojení, tak můj osobní názor je, že s tím zakrýváním, neříkáním, dáváním věcí stranou, zkrátka nemůžete ten vztah udržet. Bude mrtvý, bude bez energie, bude zkrátka neživý, protože v něm není život té otevřenosti a cítění. A pak ještě v otázce Markéty bylo i téma, co to vlastně udělá s rodinou jako celkem a co to udělá s těmi energiemi yin-yang, se ona ptala, ta yinová, to je taková jako tradičně ženská energie, jemná, plynoucí, a yangová je průrazná, akční, zaměřená na cíl a tak dále. A k tomu bych chtěla říct jeden zajímavý aspekt. My se většinou, když se dostáváme do stresu a do ohrožení, tak my se překlápíme do té opačné energie. Takže řekněme, jako žena, která má většinu jinové energie, když nastává stres, tak ženy spontánně přechází do té yangové energie, do té, řekněme, mužské energie a začínají být akčnější, výkonnější, staženější, ostřejší a řekněme i tvrdší. A zase muži, když se dostávají do určitého stresu nebo ohrožení, tak mají tendenci se překlápět do té jinové energie, do té energie ženské, kde je chaos, kde je plynutí, kde jsou emoce a podobně. Což je docela zajímavé uvědomění a já musím říct, že to hodně pozoruju i ve vztazích u lidí, se kterými pracuju, že skutečně často přirozeně skočíme do té druhé polarity, když jsme ve stresu nebo v ohrožení. A bohužel nám to nedělá dobře, ale je to něco, k čemu často spontánně dochází a je dobré si to zvědomit, že někdy to, že se jako žena začnu projevovat maskulině, může být zkrátka důsledek určitého stresu, pocitu ohrožení, strachu a podobně, anebo naopak u mužů, když je muž takový najednou ztracený, emoční, chaotický,
že možná prochází nějakou stresovou náročnou situací. Ať už je to skutečně tak v tom vnějším světě, nebo je to na základě nějaké domněnky a vnitřního nastavení. A poslední věc, kterou chci zmínit, která byla v otázce, jsou i děti. A potvrzuju, že ano, děti pochopitelně velmi citlivě reagují na to klima, které je doma. A to je jedna z věcí, která je například znovu a znovu vidět i v rodinných konstelacích, kde i taková ta zakrytá témata, o kterých se nemluvilo, stejně ovládají ten rodinný systém. A vlastně o to víc, protože byla ta témata zamlčovaná a nevyřčená. Takže děti reagují velmi jemně, velmi rychle, velmi citlivě a mohou pak projevovat, já nevím, neklid, vztek, mohou mít různé emoční výkyvy a podobně, takzvaně neznámého původu nebo takzvaně bezdůvodně, protože určitým způsobem absorbují tu domácí energii. A jedna věc je to jako vědět a druhá věc je, co s tím. Moje doporučení je, uklidte si v sobě a uklidte si ve svých vztazích. Upřímnost, upřímnost, upřímnost. Na prvním místě upřímnost k sobě. Jak se cítím, jak se mám, co potřebuju, co nechci. A co je pro mě nepřípustné, co naopak je pro mě životně důležité a podobně. A potom to i komunikovat. Jeden s druhým, komunikovat se svým partnerem. Pokud chcete mít hluboký intimní vztah, potřebujete tu intimitu vytvořit i na základě otevřenosti a otevřeného sdílení. Což může a vždycky nutně i může zahrnovat ta nepohodlná témata. Něco, kdy se nám nechce jít z kůží na trh, kdy se cítíme zranitelní, anebo se bojíme, že zraníme toho druhého. Ale jsou chvíle, kdy právě ta upřímnost, i když může být přechodně nepohodlná a bolet, je takovým mostem k tomu, aby mezi námi protékala životní síla v tom vztahu, aby mezi námi bylo nějaké pouto. A já moc doufám, že i když mě posloucháte, tak se vás toto téma osobně nedotýká. A současně nepochybuju, že je to něco, co v určité formě znáte ze svého života. Nemusí se to týkat samotné nevěry. A nebo ho vidíte někde ve svém okolí. Moc vám přeju, abyste tyto záležitosti osobně řešit nemuseli. A pokud je řešíte, tak abyste v sobě našli to, co potřebujete. Protože věřím, že každá životní krize je tady proto, aby nás něco naučila, aby s námi zatřásla, abychom si něco uvědomili. Je to zkrátka životní lekce a ve výsledku je svým způsobem jedno, co se nám děje, ale není jedno, jak se k tomu postavíme. A i když si můžete v nějaké situaci připadat bezmocní, můžete si připadat jako oběť, můžete si říkat, proč já, proč se mi to děje, tak to je jedno, ale to, že se to děje, nad tím už aktuálně moc nemáte, nebo to, co se stalo, nad tím nemáte moc, ale vždycky máte moc nad tím, co se bude dít dál a jak se postavíte k té dané situaci a vždycky si můžete klást tu otázku, aha, co mi má tohle říct. A znovu opakuju, každá krize nás vede k tomu, že se hlubším způsobem dostáváme sami k sobě, do svého jádra. A to je ten dar těch náročných situací, které procházíme. My svým způsobem potřebujeme tu bolest do života, protože je součástí našeho života. Součástí našeho života jsou ztráty, jsou odchody, ať už jsou to ty odchody, rozchody, nevěry, anebo odchody skrze úmrtí našich blízkých. Prostě nic nemůžeme na tomhle světě udržet napořád a vždycky se potřebujeme nějakým způsobem vyrovnat se ztrátou, ať už je to věc, situace, a nebo nějaký blízký člověk, nebo jiná blízká bytost. Takže vám přeju, abyste svoje životní výzvy dokázali projít s tou největší moudrostí a aby vás posílili a
ukázali vám naplno váš vlastní potenciál a jak víc ještě můžete žít. Pokud vás tohle video inspiruje, tak ho sdílejte. Další informace, inspirace najdete taky na mém webu denisapalečková.cz. Další videa najdete na mém YouTube kanálu youtube.com/denisarihapalečková. A nepochybuju, že tam najdete pro sebe mnoho témat, které vám přinesou inspiraci do života. A budu se těšit zase na viděnou. Mějte se hezky.